to? Mami, kudy dělat? Prosím vás, máte čas? Už làm nhang của tôi bố, à máte čas? Na koho ještě? Moje děti. Tak pojď. Jo. Để tôi jo. Moje děti má místo jo. Jo, už dám. Jo, děkuji. Počkej, ať jo, to je přesunou řetízek. Ano, jak je dobrý? Dobrý. Vám mlátím. Pojď. Jde. No, ukaž mi. No, toho trošku. Tak. Dobrý? No, těšila ses? Jo. No. Tak, zkus tu ruku. Jo, tak, rozepneme ručičky velichtě, takhle hezky. Tak. Šepe plovit, ne? No. Jdu si skočit čipku do vody, Jo, minulost jo. jo? Jestli blbý nahoře? Ne, to v kaviárně nebo na lomu. Jo, lepší. V Výborech. Jo. Ale to sadově spíš. Čistá voda. Myslím. Hm.
Ne? Jo. To je hodně, jo? No, 3 vteřinky, jo? Ještě. Tak. No. Ještě tady takhle. Tak, teď tady. Tak. No, super. Já manžel doma? Dneska on pracuje. Pracuje, jo?
Takhle tě přikryjem trošku. Takhle ještě, takhle hlavičku dej. Tak. Já? No, hodně bolí. No. Tak si to tady.
음. Gusto mo? That's it. Düşecek değil mi? Ne yapayım? Ha, wydrży iść to dobrze. To dobrze rozmasirować. 응?
otočím si tě trochu na to, máš ještě chvilku. No. Jo. Už osvobozená zase. Tak. Čup sem. Dobře. Posadíme. Pojď. Tam si. Okay. Ruce, spoj prsty. Tak. Super. Hezky volno. Ještě jednou. Takhle. A vydech. Ruce do pasu, kdy? Takhle hezky do pasu. A můžeš tlačit loket zase. A tlač mi. Dobře. Můžu udělat vlasy, viď? Jo. Jo, takhle předtím. No.
Volí? No? Zase, ty volí rukou. A dolů. OK. Tady ještě loket, koukneme. Hop. Pracovala si hodně. Jo? Dale. Mamča je hotová. Viď? Tak, nedám Daniela. Tak, super. Jo, je to tam. Bylo trošku vetě. Můžu tam udělat vaši další? Děkuju. No. Vždycky já ti dám vodu trošku, jo? Se napiješ. My máme vodu nebo te? Máš vodu? Mám To je tady. dobře. No. Pomohlo ti to minule? Jo. Jo. Mám si zápasy zase? Tréninky? Ne. Teď přes to nejsou, jo? No, v srpnu. V srpnu začínáte zase. Jo, vrátí. To pak je každý den trénink, ne? No. No. Takže máš teď pohodičku, aspoň si odpočíneš taky, ne? Svaly si odpočinou. Trošku se hodíš dokupy, to zregeneruje to tělo. Pak zase budeš unavený docela víc těch tréninků. Dostávat zabrat každý den pak. Tak to bude zase pěkně. Napiju se. Taky mám ty. Piju pořád. No. Tady tím to uvolníme, jak ty. Tam budeš mít, vždycky se to zablokuje, jak to bude tady, jo? V těch stejných místech máš trošku určitost, tak se to vždycky vytvoří tam.
ale když se třeba chodí do Mexiku. Omlouvám. Co? Omlouvám, to jsou máta. Dobrý. No. Paní taky potřebuje pomoct, chvilku počká, no. Není problém, ne? No. Tak. Je, viď? Třeba tady si to kouslu, víš? Jsem trošku rozměrlit, kamaráde. Ty na té straně to máš pohodě takové. Trošku. Víš, tady takový svazek tady. To trošku stáhlo, pak to blokuje tady tu mechaniku. To takhle to kopne. Jo? Jo? Trošku ještě vydechni. Tak ještě to položíme. Hop, výborně. Super. Dobrou sílu. Když máš ty kopačky, ne? Tak běží vlastně člověk jenom po těch špičkách, ne? Po patách vlastně. To je taky, víš, to je prohlí, ne? V té klembě. Ty běžíš, no, to vlastně jde se jenom tady, ne? Víš? To je bomby, to dostává. Trošku nebola to hlava, to trošku něco? To je dobrý, teď to cítíš, jo, trošku malinko. Tady víš, tady tu bolu. Takhle tady, teď jsem správně. Takhle nasekáme.
to vezmu. Tady to vezmu. Tady kopnu hodně, 1, 2. Tak, okay. Točme na chvilku. Jdeme to tady. To pěkně. Se mi dáme takhle na břicho. Tak. Pojďme takhle. To prosukáme z natržení. Dobrý. Trošku vyvození, normálně už takhle bude mít, jo. Takže můžu takhle trošku to vyžádáš na břicho, nebo to přitáhneš, jak to ucítíš, to je celý. Úplná paráda. Dobrý. Tak asi jo, hezky. Ještě. Dobrý. Hezky lež. Tak. Prosím. Tak, jdeme. Takhle. Spojím prsty, jo. Táhnem těm skřipec. Ještě držíme, jo. Tak, výdech. Opla. Dobrý, narovnej se. Dej mi ruce do pasu a tlač mi loket. Ještě jednou, počkej, dopředu. Ještě dopředu, ještě. Teď tlač. Tak, dobrý. Tlač. Dobrý. Ručky takhle narovné. Říká on tě. Že to, klouby mám takový. No trošku volnější, no co? Máš jak běháš, padáš, občas zatákne, taky hodíš šipku, ne? Jak běžíš, trošku páčů, to vypadá, víš na fotbale.
Kolikrát spadnu takhle, víš, tak to je makačka. Já dáme moje číslo, ta kamarád, on už volá nebo ještě ne? Nevím, Máme dáme, včera volal taky nějaký pán, no. no pán, jo. No, ale to mám uložení, to nebude on. To bude známý už u mě. Aha, jo. No, tak ať zavolá. Já dáme on už číslo, No. Jak se jmenuješ jménem? já nevím, Ty jménem, jak se já jmenuješ? Julie. Julie, tak ať řekne, že přes Julii. Jo? Tak vím. Jo.